Dobrý den, zdraví vás Mike z Czech Geek Studia u tohoto krátkého vlogu. Jehož téma vidíte již v nadpise. V tomto krátkém vlogu bych se s váma chtěl pobavit právě o Falloutu 4, který před pár dny vyšel. Mnozí z vás jste si možná všimli, že i na Facebook jsem házel tady tuhle tu myšlenku, kterou tady teď chci nějak rozebrat. Ale řekl jsem si, že kromě Facebooku, sakra, když už na to mám vybavení, mám kanál, tak proč to natočit rovnou jako vlog, takže tady to je. Vy, co jste četli, to, co jsem psal na Facebook, tak už se tady nedozvíte nic nového. Ale pro ty z vás, co jste to případně nějak přehlídli nebo nepřečetli, ten můj world of text, který jsem tam sesmulil, no kratšej se mi to nepovedlo, tak bych to tady přece jenom rád trošičku rozebral. Na tomto kanále se Fallout 4 pro vás pravděpodobně neobjeví nějakou dobu, protože Radek si to předpokládám jako nějakou sběratelku nepředobjednal, nebo nevím o tom. A já hry zásadně nepředobjednávám a za druhé já je ani nenakupuju, když vyjdou. Já právě, ať už to víte nebo ne, hry kupuju právě většinou tak nějak půl roku po vydání, nebo klidně i delší dobu. A mezi tím já prostě čekám. Zjišťuju se o té hře informace, tudíž jestli za ty moje peníze já dostanu to, co od té hry očekávám. Ten půl rok po tom vydání většinou už ta hra třeba je v nějaké slevě, nebo už se dá koupit v nějakém výhodném balíčku s nějakými DLCčky, takže vlastně na tom docela i ušetřím, na tom, že si počkám a že nenutně tu hru musím mít den ve v, v, v den vydání. No a taky tím pádem ta hra po tom půl roce už má většinou vyřešené nějaké ty hlavní, nejhlavnější, nejzávažnější bugy, které by mě při tom hraní jedině štvalit. No a proto ani Fallout 4 jsem si nepořídil. Nechci tady tvrdit, že třeba do budoucna si nějaké hry nepořídím a bych je třeba pro kanál točil, jako hned po vydání. Třeba taky to bude v plánu, když mi nějaká hra fakt osilní, tak tohle to nevylučuju, ale v aktuální době. Mě nějak tomu nic nevede a bohužel ani na to nemám. úplně dost času, abych si prostě najednou sedla a pár dní točil videa z té hry a vydával vám nějaké ty první dojmy. Proto jsem bohužel zatím příliš zaměstnaný člověk jinýma činnostma, který mají oproti kanálu prioritu, což už asi víte, ale nutno je někdy trošičku zopakovat ty věci. Třeba i pro nové diváky. Takže zpátky k Falloutu 4. Já nicméně, i když teďka si tu hru nehodlám pořizovat třeba někdy do budoucna, tak se nicméně o ní do zajímám. Samozřejmě sleduju teďka streamy, sledoval jsem nějaký videa, nějaký první recenze na YouTube, co byly, samozřejmě četl jsem i nějaký recenze jako v psané podobě. No ale co zatím musím říct je, že na to, jaký velký halo bylo kolem Falloutu 4, této poměrně očekávané hry dalšího přírůstku do této rodiny her, tak um, mé pocity jsou zatím takové meh. Musím říct, že na to, kolik ta hra stojí a to, co všechno vývojáři tam slibovali, že tam bude, to tam je, ale celkově ta hra působí z mého pohledu tak nějak nedotaženě teďka v tuto chvíli. Bethesda známá už od Oblivionu Elder Scrolls. Pořád ty samé animace, které v dnešní době už vypadají fakt hodně blbě. Animace, postav, pohyby, tohle to všechno, to je tak zastaralý na té hře, to je hrozně vidět. Celkově grafická stránka, já když si vybavím Fallout 3, Fallout New Vegas, tak mi přijde, že ta grafika se tam skutečně opět moc jako neposunula dál, přitom bylo by co zlepšovat. Ale, ok, grafika na není všechno, ale nějaký to prostředí postapokalyptické, pěkně graficky zpracované, to už jsme tu měli ve Falloutu 3. Tady už to tak nevypadá zajímavě právě i kvůli tomu, že ta grafika se nějak nepoholá přitom Hned mě vždycky, když jsem se podíval ty scény, napadlo, jak by, se to, jak by se to dalo vylepšit právě po nějaké té grafické stránce. Což je škoda, protože i ve Falloutu toulace potom po tom wastelandu, po tom, po, té, po tom světě, po té atomové válce, taky mělo nějaký tosové kouzlo. Samozřejmě ta krajina byla sichravá, ponurá, ale zase na druhou stranu bylo to zajímavý, měly tam některé zajímavé části těch mapy, které si člověk rád prošel, nebo i ta scénérie, prostě měla takové nějaké své kouzlo, mě osobně se to třeba líbilo a právě i prozkoumávat ten svět díky tomu mělo něco do sebe. No a ve Falloutu 4 tohle tam taky už jako nějak úplně z těch videí nepřišlo, že, že už mě to nějak tak lákalo, možná jsem si toho užil až dost právě ve Falloutu 3 a ve Falloutu New Vegas, ale nevím no. Ale další věc, co mi tam hlavně, co jsem si všiml, štvašt, ne, se nelíbily, jsou dialogy, ty mi tam přišly opravdu dost odfláknuté a celkově prostě ta hra mi připadá nějaká taková jako udělaná horkou jehlou celkově, nedotaženě. Takže nicméně v rámci tohohle vlogu, ať už na YouTube nebo tady v komentářové sekci pod videem, bych se vás chtěl zeptat, jaké vaše jsou pocity z Falloutu 4, ať už hru vlastníte a hrajete, a nebo si ji teprve plánujete pořídit, nebo stejně jako já právě sledujete jenom ty nějaká videa. Jaký je váš názor na tuto hru? jsme tady na kanálu Geek, takže nějaká ta diskuze ohledně her je tady rozhodně na místě. Takže já budu rád za nějaké ty vaše příspěvky, jen bych tady ještě dodal pár údajů. Já jelikož si nemyslím, že jsem nějaký renomovaný člověk, abych tu posuzoval ty kvality hry jenom z toho víceméně přece jenom málo, co jsem viděl a sám jsem to nehrál, takže vždycky jsem si vědom toho, že to nemůžu třeba úplně objektivně posoudit, tak jsem se nicméně dívali třeba na Steam, a na Steamu se mi opravdu líbí, že tam teďka píše spousta lidí, na všechny možné hry kdy se je pořídí, jak se jim líbily nebo nelíbily, píšou tam ty různé recenze. Samozřejmě spousta toho jsou čistě pozitivní a ty lidi tam víceméně napíšou důvody, fakta, nic, prostě jenom bla bla bla, líbí se mi to, palec nahoru. Potom jsou tam lidi, kteří jenom štěkají, takový ty typičtí hejtři, že hra je strašná, je to fuj a bla bla bla, palec dolů. Ale potom jsou tam lidi, kteří skutečně napíšou něco rozumného, napíšou tam, co se jim na hře líbí dají tam ty nutné argumenty k tomu, nebo naopak to se jim a opět vypíšou v bodech co a jak. No a takovýchto recenzí se na Steamu už objevilo hodně a hlavně těch, který hru nedoporučují. A docela, když jsem si je pročítal a porovnával jsem to s tím, co jsem viděl právě v těch videích, tak s tím musím docela bohužel souhlasit. A třeba když se i podíváte na Metacritic Falloutu 4, což je opravdu jen takový globální nějaký číslo, který se nemůže brát nějak do důsledku, protože už to samo, že se hry hodnotí nějak procentama nebo hvězdičkama, to je tak neříkající údaj, když prostě všechny ty stránky ty hry to do nějakého čísla, to je úplně o ničem, ale přece jenom ten Metacritic napoví něco. A tady aktuálně, když se na to podívám, dneska k 12.11. ve 1559, tak na Metacritic jsou údaje tyto, ještě si to refreshnu, recenzenti, nějaký profesionální recenzenti počítačových her, ať už časopisů, nebo i pravděpodobně už nějakých jenom čistě elektronických, hodnotí hru v průměru 87%. A je tady napsáno, že je to už z, z 19 teda nějakých časopisů záno z 19 kritiků. Z toho 18 je čistě pozitivních, jedna ta recenze od těch, řekněme, nějakých profesionálů je taková jako mixovaná. Ale 18 je čistě pozitivních. A teďka ten kontrast hráči. To je na metakritiku, to se mi asi líbí. Hráči můžou hodnotit hru v bodech od 0 do 10. Myslím, že je tu i nula. Ano, můžete i 0. A hráči hodnotí 4,9 body z 10. A už tady na to reagovalo nebo odpovídalo tady v této statistice 2710 hráčů. Zase, nevím kolik lidí tu hru skutečně má z toho, co tam hodnotili. Nevím, něk někteří lidi můžou být pouze hejtři, ale zase, když se podíváme na nějaký celý ten průměr z těchto 2710 lidí, 4,9 bodů nám vychází z 10. To není ani 50%, řekněme, nějakého toho klasického hodnocení hry. Když to se s těma 87% těch profesionálních recenzentů, tak tu vidíme nějaký ten problém. Takže hráči, asi tady, pro které ta hra je dělaná ve výsledku, tak ty z ní úplně spokojený teď nejsou. To jsem se koukal taky na hru, moc mi nepřišla nějak extra zabagovaná, což na dnešní poměr je poměrně docela dobrý, samozřejmě nějaký problémy tam jsou, ale nejsou tak nějak závažný, co jsem zatím koukal, jako známe, z jiných velkých titulů, které v poslední době vycházely. A jinak nutno říct, já teďka mluvím o PC verzi, nemluvím o konzolový, dívám se na Metacritic na PC, teda tady nějaký výsledky, jo? to je nutný říct, nevím jak je to na konzolích, Protože konzole mě osobně nezajímají. Uh, takže se dívám na PC z logiky věci. Takže, jo, tady je vidět, že ta hra asi úplně nesplnila ty očekávání. Možná ten hype kolem ní byl moc velký a lidi nedostali to, co chtěli. Na druhou stranu, fakticky mě ta hra připadá taková nesledaná, masná a jako není chyba pouze na hráčích, jakože se jim nelíbí, že o to čeká něco jiného. Podle mě právě vývojáři to docela odflákli. A na to, že i na hru je Season Pass, což mě opravdu docela dostalo, což asi by mě nemělo nějak v dnešní době překvapovat, ale stejně to tam je. Očekávám, že přijdou nějaký DLCčka, který do té hry budou přidávat nějaký ten zajímavý content, ale ten základ zatím vypadá takový jako... Neh. no. Takže tohle to je ode mě všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě komentujte v komentářích na Facebooku pod tím daným vláknem, které jsem k tomu vytvořil. Jaké jsou vaše pocity z této hry? Líbí se vám, nelíbí se vám, napište co, máte tady prostor pro nějakou tu herní diskuzi. Samozřejmě doufám, že bude trošku na úrovni. Takže tohle to je všechno a přeju Falloutu 4, ať se stane dobrou hrou zatím, kdo ví, jak to dopadne. Takže já, tohle už je všechno, těším se na vás u ostatních videí. Zdar.